Tak tady Staroida, vítám u dalšího videa. Dneska si řekneme něco o tom, jak studenti stávkují proti tomu, že se nic nedělá se změnama klimatu a o tom, proč si asi dost lidí myslí, že by to dělat neměli, že se jenom olejvají, že to je debilita a takovýhle věci. Jo. A já si myslím něco jiného samozřejmě. Takže si řekneme, proč jdeme na to. Tak je to můj čtvrtý pokus o tohleto natočit, ale fakt mi o to jde. Měl jsem k tomu spoustu poznámek, včera jsem to zkoušel dneska. Teď mi tady svítí sluníčko, ale to snad přežijem. Chtěl jsem to sít víc ze široka, ale já to zestručím. Jde o to, mám i v náhledu asi slovo emancipace. Protože já si to spojuju s nějakou jakoby emancipací dětí. Jako to nějaký menšiny nebo něco takového. A dostal jsem se k tomu trošku oklikou, malinkou, stručnou, že jsem se začal dívat na seriál Mad Men, Šílenci z Manhattanu, což je seriál z 60. let z Manhattanu, z takové reklamní agentury a o lidech, kteří tam jakoby pracují a o jejich rodinách a celkově je to taková telenovela, něco jak Sopranos a tak. Jakoby dlouhý seriál ze života. A mě tam zarazilo a kvůli tomu jsem málem nedokoukal první díl, jak to bylo prostě, jak to je strašně jako sexistický. A jak ty vztahy mezi těma chlapama a ženskýma, jak jsou prostě úplně vyšinutý z mýho pohledu, jo. Jak ty ženský jsou braný jak sexuální objekty, ty chlapy vloženě prostě furt na ně civěj, narážky různý, ošahávání, prostě balení, i když jsou sami ženatý a tak. A zároveň ty ženský to ale akceptují, počítají s tím, prostě některý to využívají, některý musí se do toho jakoby zaučit a jedna hrdinka, že to tam jako vysvětlují, že má jako pěkný nohy, že se to určitě bude líbit jejímu šéfovi a tak. A ona hnedka první den za tím šéfem jde a naznačí mu, že by se s nimi spala, prostě protože si myslí, že se to má dělat. A takovýhle věci, jo. A prostě tam to považují všichni za normální a zná, zároveň tam všichni kouří, chlastají furt a tak a je to... Pro takového social justice warriora, jako jsem já, je to strašně těžký na to koukat. Ale jakoby už jsem to zkousnul po tom prvním díle, jinak to je jakoby dobrý a zajímavý a ty postavy, je to tam prostě. Dobře je to udělaný, líbí se mi to. A nemám teď žádný anime, na který bych koukal. No ale co jsem tam vlastně díky tomu nahlídnul, díky tomu seriálu, je vlastně, jak probíhá ta emancipace těch žen. Jo, protože v dnešní době to máme zase úplně jinak, ta rovnoprávnost je mnohem větší. Určitě na papíře je velká, i v tom mezilidských vztazích vůbec to není na pracovištích tak, jak to je v tom seriálu, i když se to stát může a pak máme hnutí mýtu a tak. Ale do toho nechci zabředávat, o tom už jsem mluvil. Jo, spíš jen mě to ukázalo, že ta emancipace je nějaký jakoby neustále změna, pohyb před, nějak se to vyvíjí, je to nějaký kulturní vývoj náš a nějakým způsobem to jde dopředu. Jo. A dneska už ty ženský jsou dost jako emancipovaný, teď už se začínají pomalu emancipovat chlapy a začínají hledat svoji roli, protože už to trochu se jakoby přetáhlo v určitých oblastech. Jo, ale furt jsou tady typnutí, furt je to taková jako společenská diskuze, diskuze občas trošku rozhádaná a tak. A to nějaký pohyb před, no. A já právě jakoby vyhlížím emancipaci, samozřejmě se emancipují další menšiny, emancipují se národy, třeba kontinenty, ale já vnímám i tu emancipaci těch dětí. Jakoby fakt nějaký takhle kategorie. A doufám, že přijde. Tím se dostávám k těm středoškolským studentům, kteří stávkují kvůli tomu, že se nic nedělá s těma změnama klimatu. A jsou takový tři výtky, které vůči ním jsou. Jedna výtka je, že se ulevají ze školy jenom, druhá výtka je, že tomu prostě vůbec nerozumějí, jakoby prostě do toho montujou, že jsou na to mladí. A třetí výtka je vůči klimatický jako změně samotný, vůči tomu, že to politika může snad nějak ovlivnit a tak. Tak já začnu tím hledím, tou klimatickou změnou, protože ta sama o sobě je hodně problematická, já to taky vnímám komplexně, je to složitý téma, prostě protože se těžko odděluje ta věda a politika v tom. Je velká otázka, jestli to lidi ovlivňují, což asi jo, ale do jaký míry, třeba jenom malinko nebo třeba hodně. Další otázka je, jestli to vůbec můžeme změnit. Jo, jestli se to dá ovlivnit, protože ta planeta se taky prostě má své pochody nějaký. Další věc je, že na tom není ani globální shoda, je těžko najdutelná, protože prostě země toho prvního světa, ty vlastně znečištěly ovzduší, na tom si vybudovali svoji jakoby civilizaci a teďka to chtějí omezit tu spotřebu a ty emise a na tom zase tratit ty země toho třetího světa. Jo, nebo prostě Asie, nebo tyhle ty rozvojové země, který teďka ten pokrok tam je mnohem jakoby svižnější. A oni taky prostě chtějí jako spotřebovávat, potřebují spoustu energie a tak. A nemají prostě taky třeba investují do obnovitelných zdrojů a zároveň prostě na velkém ekonku postaví 40 prostě uhelných elektráren, protože potřebují sakra hodně energie, že? A po nich se chce, aby omezovali svou potřebu a emise, ale oni jako nechtějí. A není na tím vůbec žádná shoda a tak. No, je to složitý téma. Takže prostě proč by se k tomu jakoby měli vyjadřovat ty děti?
Jenže oni ty argumenty, které říkají, mě v tomhle ohledu jakoby přijdou jakoby dost celá i validní, jo? Protože oni jsou vychovávaní v tom školském systému, kde prostě ta věda s tou akademickou sférou je hodně propojená, učí se přírodovědu, tyhle ty věci, ekologii nějakou, životní, o životním prostředí se učí. A učí se tomu, aby důvěřovali tomuhle školství a důvěřovali té vědě. Jo. A teďka vlastně vidějí ty politiky a ty jakoby tu generaci nad nima, která prostě je úplně nejzásadnější vědecký konsenzus, který snad kdy existoval, protože nikdy neexistovala možnost, jak to zjistit asi. Jo, ale že existuje nějaká věda, ukazuje, že prostě lidi ovlivňují to prostředí, to klima, že to prostě povede ke katastrofálním důsledkům do nějaký míry. Tak tohle jakoby se tak ten mainstream to říká, samozřejmě jsou jakoby skepse vůči tomu a tak, ale prostě to hlavní, co se jim tak nějak jako říká, pokud nemají nějakého skeptického učitele, tak je věřte, jakoby je tenhle ten vědecký důkaz nějaký. No ale oni jsou učení tomu věřit, ale přitom ty politici nad nima tomu prostě nevěří a vůbec to neberou jako vážně. Jo. Tak prostě proč my bychom vůbec měli jakoby chodit do školy, když prostě to, co se tady učíme, tak prostě vůbec nehraje roli v tom světě. Jako, jo. Takže stávka, proč ne? Jo. Druhá věc je, proč vlastně bychom se měli vůbec učit a proč bychom se měli učit pro budoucnost, která pro nás ani neexistuje, protože naši rodiče, ta generace nad náma, prostě nám tu planetu ničí, my to nemůžeme nějak ovlivnit, protože jsme mladí ještě, nemáme takový vliv. A tak jediné, co můžeme, je asi jako se ozvat. Jo? A třeba stávkovat a jeden den, týdnu nejít jakoby do školy a vyvolat tuhle tu stávku. Takže jakoby ta argumentace zatím je prostě jakoby validní. A z tohohle hlediska nevím, co k tomu, proč tomu říct. Protože ty argumenty proti tomu, ty její stávce jsou spíš o tom, že se ulevají ze školy. Jo? Třeba. Jo, že prostě dobře, jeden, dva lidi to berou vážně, ostatní se ulijou ze školy. No. To bylo, na Facebooku psala Monča, že vlastně, když oni taky měli nějakou takovou akci, tak taky jeden, dva lidi to řešili a všichni ostatní to využili, že se ulejí ze školy. A zřejmě to je tady taky. Jo. Typil bych si, že ten poměr je trochu jinde, že je tam hodně dětí, jsou tam děti, které to jako táhnou dopředu, děti mladých, mládež, který jakoby o tom vědí hodně, pak tam bude dost, který jakoby se o to zajímají, ale když to zároveň můžou spojit s nějakou stávkou, což je taková jako srandovní akce, tak to udělají. A pak tam bude skupina prostě lidí, kteří to mají na háku, nějaký klima, pak jim to je jedno. A jdou se ulejt ze školy a jdou si zakřičet na nějakou demonstraci a prostě protože to je vždycky zábav. Takže to tam určitě jakoby je, ale mě třeba osobně to jakoby vůbec nevadí, protože za prvý, ty školy pořádají spoustu akcí, který taky vedou k tomuhle ulejvání, když se jede na nějaký výlet prostě, nebo se jde do divadla, jo, nebo jsme my chodili na protidrogové přednášky, tak to taky prostě 60-80% lidí bralo prostě jako totální ulejvárnu, někdo se jí zdejchnul třeba, jakože že tam nešel, anebo prostě vůbec nebrali vážně to, co se tam děje, nezajímalo je nějaký divadlo a tak. Jo, a tohle nikomu vlastně asi jako nevadí, jo, protože to organizuje ta škola a ta škola ví dobře, co dělá. Jo. Ale když si tady děcka zorganizují něco jako sami, ještě v určitý škole, tak najednou je to problém a neměli by to dělat a to ulejvání je prostě nějaký velký jako problém a přitom se ty děcka ulejvají v těch školách furt, protože prostě to školství stejně je moc a ty školy je moc stejně nemotivujou a tak. Takže jako tohle mi přijde chabí. A k tomu ještě dodám, že kdybych já byl třeba učitel těch dětí a oni by mi takhle šli stávkovat chtěli. A asi by se o tom se mnou třeba nějak bavili, nebo já nevím. Tak já bych jim to klidně dovolil, i s tím vědomím, že se tam budou ulejvat. A pak druhý den, když přijdu do školy, tak bych jim dal prostě na to překvapivý test na to téma. A tam by se ukázalo, kdo to řeší a kdo ne, a prostě by to dostali třeba nějakou známku. Ale kterou by se dalo uznat, neuznat, to já známku ani moc neuznávám. Jo, ale prostě zapojil bych prostě to nějakým způsobem do výuky, a ať se o tom pobavějí, ať třeba zjistějí, proč je k tomu taková skepse. Ať se podívají prostě na ty modely, které predikují nějaké katastrofy. A zjistějí, že ty modely jsou prostě, můžou být hodně nepřesný. Jo, Al Gore taky říkal, že v roce 2014 budeme všichni tady zatopený nebo něco a vůbec to tak nedopadlo. Jo. Takže prostě dřívější modely nefungovaly, teď ty současný, jak můžeme vědět, že fungují. Jo. Tak ať se ty děcka o to zajímají třeba. Jo. A když jsou sami aktivní v tom, že něco udělají, tak za mě jako by super. No a třetí argument proti ním je, že jako co oni o tom vědějí. Jo. A proč to jako řeší, že o tom prd vědějí a tak. A já si říkám, ty vole, a kdo o tom ví víc než ty děcka, jo? Kdo o tom ví hodně, vědci třeba o tom vědějí, ale těm prostě se nevěří. Dost se jim nevěří, je tam k tomu skepse, jsou věci, které to třeba zase popírají,
A politici těm věcům taky nedůvěřují natolik, aby prostě s tím něco dělali. Takže prostě sice ty věci o tom vědějí asi teda dobře nejvíc, jo, jako nějaký myslitelé. Ale na ty jakoby kašleme. A kdo to, pak kdo to ví víc, jakoby ty politici to vědějí víc. A možná, ale jakoby jejich zájmy jsou úplně jinde. Do velmi většiny jim je nějaký klima prostě ukradený. Protože jde jich o jejich zájmy, o to, aby byli zvolený, o biznis nějaký, o lobby prostě a tak. Takže prostě sice o tom třeba vědějí trošičku něco víc, protože jsou nějaký reporty. Ale vůbec se podle toho taky nechovají, takže jakoby ta znalost vůbec jakoby nevypovídá o tom, jestli se tomu tématu věnujou, nebo jak se mu věnujou a tak. A kdo, pak kdo o tom ještě ví víc, jakoby občaní obecně, jakoby ta veřejnost, ty dospělí, tak ty taky o tom vědějí, kulový rytí o tom vědějí stejně jak ty děcka, protože taky se dozvídají jenom prostě z nějakých novinových článků něco. A buď věří mainstreamu, anebo prostě věří konspiračním teoriím, to je jedno. Ale prostě málo kdo se tomu věnuje do nějaký větší hloubky, aby věděl víc než ty děti, který prostě zrovna jsou na střední škole a probírají tyhle ty věci jako v hodinách a jsou vedený k tomu, aby to jako uměli, aby tomu rozuměli, tak to paradoxně mi přijde, že ty děcka tomu na nějaký úrovni rozumějí víc než jako většina prostě lidí. Takže prostě to, že tomu nerozumějí, že se k tomu nemají co vyjadřovat, je prostě podle mě úplně mimo. Ten hlavní problém, prostě prostě tím teda má někdo problém, je to, že prostě shlížej na ty děcka jako na někoho podřadného, který prostě nemá právo se takhle vyjadřovat, jo. Že prostě jsou považovaný za méně cený ty děti, že prostě nejsou rovnocenným partnerem nám jako dospělým. A to je něco, co mě prostě vadí a nesouhlasím s tím. Bylo to krásně vidět, třeba jak je ten kluc prostě, jak se jmenuje, ten 17-letý, jak prostě nacházel nějaký ty nepravosti v nich v městě a byl prostě úplně hejtovaný, jeho rodiče a Klaus mladší se o něm vyjadřoval úplně dementně a tak. To je dobrý příklad. Ale je to příklad i teda těch dětí. Ale já to vnímám úplně až na úroveň jakoby úplně těch nejmenších dětí a k výchově, že jo. Protože si myslím, a už jsem o tom mluvil v těch výchovných třeba videích svých, že ty děti by se měly respektovat a já to tak vnímám, že vnímám jako rovnocenný bytosti minimálně. Samozřejmě jsou mladší, nemají takový kapacity, nevědějí spoustu věcí, musí se to naučit a já mám být pro ně nějaký jakoby učitel, nějaký vodítko. A zároveň moje osobnost má nějaký hranice a jsem prostě cholerický nebo prostě emotivní a to pak na ty děti jakoby vyplavuju a třeba jsem na ně nějaký jakoby drsnej a uplatňuji nad nima nějakou moc, právě stavím se do nějaký povýšený pozice. Ale když se to třeba stane, tak se mu pak za to omluvím, jo? Nebo mu to vysvětlím. Jo? A nebo mu zase dám někde jakoby pocítit, že on taky má jako nějakou moc. Jo? A vůbec ty děti neberu, jakoby, že automaticky by mě měli poslouchat jim, protože jsou děti. Ale měli by mě poslouchat proto, že ty moje důvody, proč něco chci, jsou jakoby relevantní a platný a oprávněný. Jo? A když prostě hodnám dítě, který je vidí v nás, že jsme třeba my rodiče tvrdohlaví, každý synem za svým, tak on se jde taky za svým a já mu to nemůžu prostě vyčítat, protože vím, že je hlavně po mně, že jo. Takže bych byl ještě úplně trapnej, že bych se na dítě zlobil kvůli tomu, že se chová stejně jako já, že jo. To je prostě úplně jako se smát, nadávat na svoje vlastní zrcadlo. To musím taky mluvit. No a tohle, to je přesně to vnímání těch dětí, jakoby rovnocenných prostě bytostí. A dá se to aplikovat jak na ty malé děti, tak tím spíš se to dá aplikovat na mladý prostě lidi v 18 letech třeba, který už jakoby fakt jako vědějí toho o dost víc. Jo. A úplně v pohodě se s nima dá o tom bavit. Samozřejmě s vědomím, že jsou prostě mladší, že třeba nemají takový rozhled, že to berou všechno moc jakoby zrychleně, jednoduše, tak se naladím na tu jejich vlnu a můžu z toho vidět a nějak se s nima o tom bavit. Ale ten jejich názor prostě úplně může být relevantní stejně jako ten můj. A proto mluvím o té emancipaci dětí. Protože, a proto se mi líbí, že tohle dělají. A že jakoby si hledají ten svůj hlas, že si ten svůj hlas hledají v těch školách, že chtějí prostě víc mluvit do toho, jak ty školy mají být organizovaný. S čímž mají taky lidi zase problém, jo, proč by ty děti do toho měly prostě kecat. Ne. Já fakt vyhlížím to, že ty děti jakoby budou dospívat rychleji. Budou jakoby přivědomí jakýmsi dřív. Protože proto to bude zase další generace, protože dneska ty děcka mladí už jsou takhle víc uvědomělí, tak takhle vychovají ty svoje děti zase uvědomělé. A prostě tak, jak se posunula emancipace ženských někam, žen a dalších prostě menšin a jakoby skupina tak, tak prostě děti jsou další na řadě. No. Takže nehejtujte, respektujte je. Stejně tak respektujte prostě i sami se mezi sebou, dá se říct. A bude to prostě, podle mě to mnohem rozumnější přístup a konstruktivnější.
A ještě bombony nakonec, co jsem měl vlastně v těch svých poznámkách taky. Protože to je ještě další jeden takový dobrý příklad toho vztahu k těm dětem. No. Protože to bylo zase na Facebooku taky. Jsem tam napsal nějakou poznámku k tomuhle tématu a dostalo se mi odpovědi takové, že ta moje poznámka, že byla drzá. Asi to bylo jako s vtipem, ale prostě to tak bylo napsané. A já osobně úplně jakoby nemám rád tohle slovo, jakože někdo drzej. Protože to, že je někdo drzej, to se typicky právě říká dětem. Jo, že to říkají dospělí dětem. Jo, protože, ale objevuje se to i mezi dospělými lidma navzájem. Starší to říká, třeba může říct mladšímu. Jo. Ale prostě úplně, když to slyšíte, tak to je úplně cítit ta konotace, že ten člověk, který říká o někom, že je drzej, tak se prostě nad něj nějakým způsobem povyšuje. Jo, je to prostě arrogantní nebo povýšená poza, že já jsem tam lepší. A ta drzost vyjadřuje, že je jakoby porušení nějakého tohodle vztahu, jako hierarchického. Jo, a to se právě říká jak tím dětem, tak se to říká i mezi dospělými staršíma mladšíma. A mně to přijde úplně přes čáru. Já to v životě bych o dítěti žádným bych neřekl, že je drzý. A natož prostě o dospělém člověku, jo, protože v tu chvíli se stavím do nějaký nadřazený pozice. To je stejně tak, jako neříkám, že mi je někoho třeba líto. Že to vnímám dost podobně. No, lítost je jako, že se taky stavím do nějaký jako lepší pozice, než ten druhý, a z téhle pozice cítím nějakou jako lítost. No, takže tak. Takže z mýho slovníku tohle zmizelo a třeba to vymizí ze slovníku dalších lidí. A tak. Takže jo, to je všechno. Sorry za ty, jakože tady na mě svítí sluníčko, ale já jsem to fakt točil asi po pátý a už jsem to chtěl prostě jakoby říct. Snad se mi to nějak povedlo. Napište mi, co si o tom myslíte. Nevím, jestli tak úplně o klimatický změně, ale spíš o těch teda dětech a emancipaci dětí. A pokud se vám to líbilo, tak hoďte like. Pokud jste to dokoukali až sem, tak díky a mrkněte se na moje další videa, který jsem točil. A pokud se vám to zalíbí, hoďte odběr, abyste chytli i nějaký další, který natočím. Teď netočím tak často, ale občas se to zadaří. No a my se uvidíme u dalšího videa, který bude zase naprosto kdo ví kdy a naprosto kdo ví o čem. Tak, čau. Zdar tady Staroida, vítám u dalšího videa. Dneska si popovídáme o stávkujících studentech kvůli změnám klimatu. Zdar tady Staroida, vítám u dalšího videa. Dneska si řekneme o stávce žáků. Zdar tady Staroida, vítám u dalšího videa. Dneska si řekneme něco o tom, jak studenti stávkují proti tomu, že se nic nedělá se změnou klimatu. Tak, tohle video točím už po třetí. Včera jsem to zkoušel, nepovedlo se mi to, protože tak proto, vidíte v outru, když tak.